Zdravím všechny fanoušky kvalitní hokejové zábavy, vítám vás u našeho dalšího dílu ze hry NHL 22 v kariéře bije pro zabrankáře za našeho milovaného, úžasného, skvělého Tomase Hardyho. Dámy a pánové, vítám vás po trošičku delší době u našeho nového videa. Vím, že teďka v poslední době nejsem úplně nejaktivnější, že vám tady nechrlím jedno video za druhým, ale hej, prostě hraje se mistrák a já furt někde hlídám, takže prostě hele, MS si užívám, koukám docela hodně, sice výhradně teda na naše zápasy, ale co už. A jednu věc, co lituju, je, že jsem momentálně nebyl doma na Kanada-Švýcarsko, protože alespoň podle ohlasu to byl prý zdaleka nejlepší zápas, který MS tento rok mohlo nabídnout, takže to vidím, že se podívám na záznam, pravděpodobně hnedka po natočení tohohle z toho videa, kdy jediný, co mi bude trošičku kazit samotný zážitek z toho, bude fakt, že vím, jak to skončí. A to pokud se nepletu 6-3 pro Švýcary, kteří mají tenhle ten ročník neskutečnou formu, jako co si budem. A zrovna dneska budeme hrát proti Američanům, na což jsem sakramensky zvědavý, protože nebudu lhát, ale myslím si, že Američany bychom fakt mohli porazit, přijím, že nemají úplně až takovou formu, nebo minimálně jim trvá trošičku déle, než se rozehrají. Na druhou stranu třeba jim to právě sedne na nás, nebo budou motivovanější. Na stranu druhou, my jsme hrozný vocasové a zrovna jako jednoduchý body, vys proti Rakousku jsme absolutně zazdili. A nebudu lhát, byl to snad asi nejhorší zápas našeho nároďáku, který jsem kdy ve svém životě viděl. Do dneška to nemůžu vytěsnit z hlavy a doslova dva dny jsem potom nespal moc dobře. Respektive ten první den jsem spal úplně na prd a docela hodně jsem se budil. Každopádně já to tady nebudu okecávat, protože vím, že se toho jinak, že se nedočkáme samotné hry. A měl bych se taky něco samozřejmě nechat do videa, protože jinak tady budu zbytečně natahovat čas a k tomu se ani nic moc nebude dít. Každopádně dneska, jak vidíte, budeme hrát proti New Yorku Rangers, které si momentálně rozdávají playoff druhého kola proti Carolina Hurricanes. Teďka dokázali snížit na zápasy 2-1, ovšem 2-1 stále Carolina vede, teďka momentálně, pokud se nepletu, tak New York Rangers vyhrál 3-1, což vítězství jim přeju, ale osobně ten postup více přeju Carolině, abych pravdu řekl. Ale hej, co už, protože jako, ale já si myslím, že jestli má někdo Tampu porazit, tak bude buď to Carolina, a nebo Colorado. Ale uvidíme, jako ani jeden z těchto celků nemá jistý postup, mají těžké soupeře proti sobě. Takže co už. Každopádně, co se týče dresu, možná bych dneska udělal si nějakou tu menší změnu, ačkoliv nám to nedělá úplně kolikrát dobře. A dáme si tohle, dáme si něco trošičku jinačího a pro Rangers bych pravděpodobně hodil reverse retro, protože ty mám sakra rád. Nebo prostě tyhle si 6-7 domácí jsou nádherný dresy. Každopádně nastavení zůstává stále stejné. Mám plnou simulaci s tím, že mám jenom sníženou rychlost o 1-2 bodíky, 6-minutová třetina a obtížnost All Star, protože hej, my jsme taková All Star, takže samozřejmě se držíme i ve stejné míře, co se obtížnosti týče. Každopádně ještě než se vrátím k MS, tak momentálně tenhle ten měsíc, a já i proti nám bude Igor, no tak co jiného jsem čekal vlastně, že jo. Tenhle ten měsíc byla v S Plusku FIFA, takže jsem tak trošku přemýšlel, že bych možná jen tak ze strany zkusil udělat tak jeden, dva díly. A jenom tak nějak, abych viděl, jak se to chytne, jestli se to bude líbit, protože hej, co si bude, mohlo by to být i docela zajímavé. Jinak taková malá vychytávka, na kterou jsem přišel díky TikToku a nechápu, jak mě nemohla nikdy napadnout, je, jo, když prostě jen tak jedete levou páčkou, koukněte se, jak se golman pohybuje, a teď když ji stisknu, jo, prostě jako kdybyste dali sprint u hráče, on prostě neskutečně zrychlí. Si říkám, to by mohlo zachránit takových situací, takových gólů mi to mohlo sejmnout. Na druhou stranu to možná mohlo vytvořit i další nový góly, ale to už. Každopádně máme první zákrok, pan Red nás zkusil prozkoušet, nádherný zákrok vyrážečkou. Skvělá práce, každopádně
bych se měl odnaučit říkat slovo. Každopádně to je jedna z věcí, ale druhý zákrok samozřejmě rozehraju, protože tady máme volného Romanova. Jinak mi přijde, že máme trošičku jinačí, horší světlo tady v ledové aréně New Yorku Rangers. Přijde mi jako, že minimálně ta grafika našich dresů vypadá jako fakt na jednu stranu docela odporně, na druhou stranu docela zajímavě. Ale abych se vrátil k MS, tak co se týče zápasu s Rakouskem, ke kterému se asi tak brzo nedostanu, protože Brandon, omlouvám se, moje chyba. Brandon Gallagher střílí první gol dnešního utkání, hodně rychlej, krásná střela mezi ruku nohu. Nádherně trefeno, velice těžká situace pro Igora, krásně uvolněný. Brandon se nakonec dostal ke kotouči a dokázal to tam hezky propálit, je možný, že tam ještě pro Igora byla nějaká ta clona od jeho vlastního obránce. Ale to na tom nic nemění, že to byla velice, velice povedená střela, která nás posílá do jednoho brzkého vedení, což je paráda. Ale jak říkám, co se týče toho Rakouska, tak já jsem o tom sice dělal příspěvky na Instagramu, což jako, myslím si, že tam to mluvilo za více než vše, ale je mi jasný, že ne každý má Instagram, ne každý mě na Instagramu sleduje, pokud to chcete změnit, máte to dole v popisku. Jedu spíše ty příběhy, takže čím dřív tam budete, tím dříve budete vědět, co dělám, ať už za koniny, nebo moje názory na daný eventy, protože kolikrát to spíše vyhodím tam, než na svém YouTube, což by sice mělo být v obráceně, ale hej, minimálně alespoň ta počáteční frustrace dělá svoje. Každopádně, co se týkalo, já už zase jsem řekl slovo, každopádně, musím opravdu rozšířit svoji slovní zásobu. Co se týče toho, jak jsem mluvil o tom, že jsem po tom zápase sakramensky blbě spal, tak jednal se o to, že jsem měl noční mury typu, že nás i samotný Kazachstán poráží, že prohráváme doslova s těma největšíma outsiderama a za pár let, že budeme hrát o půlku týden starého chlebu s Keňou. A ještě prohrajem. Reálně, jak někteří z vás vědí, kteří mě sledují prostě delší dobu, jediná věc, na kterou jsem byl hrdý jakožto Čech, protože doslova už nic není naše. Jo, prostě Becherovka není naše, Škodovka není naše, Matonka není naše, Moser si myslím, že taky ne. Jo, to jsou prostě známí český produkty, nebo minimálně teď už jenom vyráběný v Česku. Tak v podstatě hokej byla ta jediná naše věc, no a my už bohužel nepatříme úplně mezi ty velmoce, patříme pořád k těm lepším celkům, ale bohužel už nejsme hokejová velmoc, jako tomu kdysi bylo, a já bych se strašně rád zase dožil toho, že bychom prostě měli třeba opět znovu něco jako zlatý hat-trick, protože v tomhle tom jsme vlastně legendární, tohle nemá nikdo jiný, tohle to nemá ani slavná Kanada, ani Kotkaniemi, co jsi to tam zandal za baseballový odpal? No to byla vysoká hůle křemen, ale jako hezká trefa zase, jako myslím si, že Kotkaniemi rozhodně může i změnit povolání a přejít do baseballu, kde by si viděl minimálně víc peněz, protože tohle to byl jako fenomenální odpal. Nádherný reflex, jako kdy jsme tam mohli vidět i Jacoba Troubu, no tohle to neuznaj. Škoda, byl to hodně hezký gol, jako nebudu nic říkat, sice neuznaný, ale kamaráde, to nemůžeš čekat prostě. Jo, prostě hůl si měl nad úrovní horní tyčky, takže máš smolíka. Každopádně jako hodně pěkný pokus, který mě pobavil. Ale, jak říkám, no bohužel už s tím hat-trickem to tak není. Ale proti Rakousku to bylo fakt jako s přehledem nejhorší zápas, který jsem kdy viděl. A nečekal jsem, že něco jen tak trumfne náš výkon z olympiády, protože to bylo taky jako neskutečný porod pro mě. Jako fakt neskutečný porod. A nejenom proto, že jsem bohužel třeba zápas proti Lotyšům sledoval v hospodě. Což jako bylo hrozný, protože poslouchat některé ty názory našich spoluobčanů na hokej je pro mě neskutečně bolestivá záležitost, ale to je něco, co říkám často, prostě číst si komentářovou sekci a nebo přímo poslouchat názory, nebo spíše ne názory, ale výblitky některých
našich vrstevníků je pro mě hrozný porod. Je pro mě hrozný porod, obzvláště když jsou to lidi, kteří v životě jako v podstatě nesportovali a vidíte tu jejich fenomenální kondičku, kdy mají úplně, řekněme, ukázkovej pivní bachor, který jim čouhá až na kolena, ale budou tamhle buzerovat někoho, že on to strašně nemaká, že nedře. A většinou jejich argument je typu, ale já neberu miliony jako oni, jenom jo, jako co si myslíš, jako že najednou začneš brát, že najednou by ti tady někdo řekl, hele, tady máš 15 milionů za měsíc, tak ty budeš mít tak okamžitě takovouhle výkonnost, ne. Oni první měli tu výkonnost, pak až dostali ty prachy. Sorry. A ono je to takhle, ono to není obráceně. Sorry. A je to takhle všude. Takže, jako promiň. Nedá se nic dělat. A přesilovečka bude. Pojď, přidej. Jedem. No, skoro jsme to stihli, oni nemůžou na chvilku přestat pálit. Super, ale máme teda první přesilovku na naší straně. Vedeme 1-0, my jsme si dali tuším 3 zákroky. Ne, všechny byly teda úplně jednoduchý, ale Iggyho fancy lapačka tady zazářila, nebo spíše rozzářila den. Momentálně New Yorkským fanouškům, dalo by se říct, ačkoliv prohrávají 1-0, tak co už. A sakra, když to takhle vidíme, já se tak neskutečně těším na to NHL v Praze. Já se na to ale fakt jako strašně těším, jako to bude fenomenální zážitek. Bude fenomenální zážitek, na který jsem fakt jako hrozně natěšený. Oh. OK. No, ale co už, nedá se nic dělat. I když takhle, jak jsem mluvil třeba o tom Kazachstánu, že bychom s nimi začali prohrávat, jako ačkoliv jsou teda suverénně poslední v tabulce, bez naděje na postup už momentálně, tak musím říct, že mě ten se tak neskutečně překvapil, protože mi přijde, že tenhle ten rok dokázali hodně týmu potrápit, měli i pár pěkných golových šancí, dokonce jako to i chvílma vypadalo, že by byli možná i schopni porazit Kanadu, pak teda Kanada se vypadá to probrala a Kazachstánu došly síly, ale i tak to byl hodně pěkný zápas, hodně pěkný výsledek a minimálně jako, ačkoliv teda všechno prohráli, nevyhráli nic, tak musím jako Kazachstán za tenhle ten rok pochválit, protože na to, že jsou v podstatě v roli pravidelného outsidera, který se tam sotva drží, tak hráli opravdu celá velice pěkný hokej. Na druhou stranu, i když se podívám na slovenský celek, nechci tady nadávat, vy co mě sledujete, tak víte, jakože já když nefandím nám, tak fandím Kanadě a nebo Slovákům, případně ještě Finům, protože jako zrovna tyhle 4 celky mám jako rád, Slovákům fandím už jako čistě výhradně z bratrský lásky, samozřejmě v uvozovkách bratrský lásky, já jsem Československo nezažil, což je na jednu stranu bohu dík a na druhou stranu bohužel. Protože hej, jako komunismus bych jako úplně nerad zažil. Abych pravdu řekl, pěkný zákrok našeho gólího. Výborná práce, nádherný, rychlý, hebitý roštěp. Něco, kde já bych si vytrhnul kyčle a už v životě, nebo spíš vyhodil kyčle a už v životě by se nepovedl nahodit je zpět. Mimo jiné, že bych si ještě přetrhl stehenní svaly, ale to je věc druhá. Jak to se týče Slovensku, mám chlapce rád, ale tenhle ten rok jim úplně nevychází. Slavkovský neměl teda úplně ideální start do turnaje, ale musím říct, že se docela hodně rychle probral, adaptoval a začíná hrát docela hodně pěkně. Tuším, že proti Kazachstánu měl tu hezkou individuální akci, která následovala potom s nájezdem, který docela hodně pěkně a lišácky proměnil. A troufám si říct, že Slavkovský jednou, pokud mu forma vydrží a bude se prostě takhle hezky zlepšovat, jak se zlepšuje, tak by mohl být i takovým slovenským pastrňákem, nebo tím, čím je pro nás pastrňák, prostě jakousi legendou, modlou a co prostě dává naději každému českému fanouškovi ještě na kvalitní hokejový zážitek, co se... tohle byla škoda, šajfli, jak si pohodil šesterkina a nakonec trefil jenom tyčku, wow, na to se musím podívat. Tak...
tak právě si myslím, že i něco takového by mohl být i Slavkovský pro slovenský celek a musím říct, takovéhohle hráče jim opravdu přeju, protože je skvělý, hraje hodně pěkně, radost se na něj dívat, tohle bylo hezký. Já jsem si teda myslel, že on si ho obhodil úplně a měl úplně volnou bránu, ale ono to i vypadá, že možná kdyby mířil trošičku více doprava, tak jo, on by tam prošel, on by tam jen tak prošel, já myslel, že už by to bylo do betonu, to bylo jenom těsně vedle. A ne, ono by tam to místečko bylo. Škoda Šajflí, ale pěkný pokus, rozhodně v těch věcech pokračuj. To, že to nevyšlo teď, neznamená, to příště nemusí vít. Každopádně nám zbývá posledních pár vteřin, tak chlapci hlavně neudělat žádnou koninu, hezky si to pohlídat. Jo, nerad bych dostal šatňáčka, ještě pěkný pokus, sice úplně mimo. Trošičku na krejčího nájezd, jo. Který, no, jako, hele, 12-14 střel. Jako, hele, ty naše nájezdy nebyly úplně špatný, až jako byla tam nějaká myšlenka, nějaký pokus, sice jako vypadalo to, že kluci jsou neskutečně znuděný a vůbec se jim hrát nechce. Pravděpodobně v té době byla atmosféra v kabině absolutně příšerná. Jako fakt absolutně příšerná. Ale ten Krejčího nájezd, já mám Krejčího fakt rád. Jo, Krejčí je pro mě fenomenální hokejista. A osobně patří k mým oblíbenějším, hlavně jsem rád, že právě máme i takovéhohle českého hokejistu. Protože, jako hej, je to prostě hráč vysokých kvalit, ať už přehledem nebo samotnými dovednostmi. Ale prostě už jen, když jsem viděl ten samotný nápřah na ten nájezd, tohle to je něco, co prostě by nemělo být, i kdyby to byl první nájezd. Prostě ne! To je tak strašně RNG a ještě on pro jistotu ani netrefil bránu. Já už jsem viděl, jak se napřahu, já jsem si malým vytrh vlasy a pak když jak to netrefil, já měl normálně slzy v očích, já nebudu lhát, ale prostě ten zápas s tím Rakouskem, já měl fakt jako slzy v očích, mi bylo tak smutno. Já jsem z toho byl hotovej. Já vím, je to jenom hokej, když vyhrajem nebo prohrajem, chleba nebude levnější ani dražší, no teda dražší bude, ale ne díky hokej, ale... Jako, come on, to bylo příšerný, mě bylo prostě tak smutno. Bylo jako fakt zlý, to bylo fakt jako hrozně zlý. Ale jako, hele, 6 si docela zachytal, aspoň to tak momentálně působí. Ale no, hej, snažím se to hodit za hlavu, protože mi chlapci udělali docela velkou radost zápasem proti Lotyšsku. Ta první třetina, to byla nádhera, já jsem měl pocit, jako kdybych prostě sledoval 20, prostě to lítalo. Jsem neviděl jsem kluky takhle hezky hrát. Kdyby vydrželi všechny ty 3 třetiny, jak si to doufám říct, že to byl za x let nejkrásnější hokejový zážitek našeho národa, jako ti tam lítali. Ty Lotyši se na nic nezmohli, to byla nádhera. No a pak už to teda byla horší, ale zase na druhou stranu podrželi nový golman. Merzlegencovi úplně ta první třetina nevyšla, pak už to šlo. Jediné, co mě teďka trošičku zaráží a myslím si, že budeme možná trošičku zklamaný, jako nechci být pesimista, jsem realista. Jo, v tomhle tom si myslím, jako tohleto jsem si vždycky tak nějak držel. Tak je fakt, že teďka se prostě někteří fanoušci nás snaží porovnávat s Kanadou minulý ročník, kdy měla příšerný začátek a nakonec to vyhráli. Kdy například prohráli s Lotyšema 3-0, kdy Kivelinkis vychytal čisté konto, čistého památce, protože, jak samozřejmě někteří budou vědět, tak od konce minulého roku už nežije. Nevím, jestli to bylo minulý. Jo, myslím, že to bylo od konce minulého roku. Že se to fakt jako blíží k ročnímu výročí. Kdy údajně zachránil Elvise Merzlikince s jeho těhotnou ženou, takže v podstatě 3-1. Proto právě byl i Elvisův syn pojmenován po něm. A nakonec i Columbusem bylo vyřazeno jeho číslo. Lotyšský národní tým už tohleto udělat nechtěl, takže Elvis začal nosit jeho číslo. Jako hele, tady nechci být zase jako moc hnusný, ale co se týče Elvisa, jak mi přijde, to možná i trošičku přehání, protože přeci jenom na začátku sezóny říkal, jak pro Kiviho vyhraje Vezinovu trofej, teďka jak nosí jeho číslo na jeho počest, aby se když tak vyřadilo časem.
A my přijeme, to trošku přehání u té Veziny, jako jo, super, že byl namotivovaný, ale nevím, jako jestli čekal, že když mu to náhodou nějak vyjde ta sezóna, že by dostal jako extra hlasy za tohle z toho prohlášení. A nebo jestli to prostě jen tak cejtí. Mně to prostě přijde už jako takový trošičku moc velký přepal. I když zase, jak říkám, jo, na jednu stranu ho chápu, protože zachránil život jemu, jeho ženě i jeho dítěti, takže jako on doslova zachránil. Doslova zachránil celou rodinu Merzlikinců, ale jenom mi to přijde už možná takový trošku moc velký přepal jako v tomhle tom směru. A když už tak to možná nevypouštět tak moc do éteru a prostě mít to pro sebe, že by to asi bohatě stačilo, ale OK. Ale jak říkám, proti těm Lotyšům to byl nádherný zápas a chlapci měli jako pár fenomenálních akcí, hlavně ta akce Blumel Pasta Krejčí. Ano, přidávám tam Blumela, protože pokud jste pak koukali na elektronickou tušku, tak Blumel udělal ten pohyb, ten samý pohyb, co potom udělal Pastrňák a dostal se právě na volnou bránu, tak to udělal předtím Blumel a ten na sebe natáhl dva obránce, díky čemuž pak měl Pasta právě že volno. A vyšlo to, takže hej, já do toho prostě Blumela počítám, protože on kdyby to neudělal, tak pravděpodobně Pasta byl zachycený a prostě tahle ta akce se nestala, takže má na tom prostě taktéž hodně velkou zásluhu, ačkoliv to tak nemusí vypadat. A já musím říct, že jsem si to pravdě v ten první moment neuvědomil, dokud jsem to neviděl. A zrovna elektronická tuška je jedna jako z těch superových věcí, co je právě, co by se právě i mělo takhle během těch zápasů sledovat, protože spousta těch situací vypadá zdánlivě jednoduše, ale pak se ukáže, že byla třeba mnohem komplexnější, nebo právě, že hráč právě tím způsobem, jakým to zahrál, měl mnohem více pod čepicí, než to na první pohled mohlo vypadat. Ale to byla, hele, jak říkám, byla to nádherná akce. Pasta nám pak získal zápas proti Norsku, kde teda to bylo mnohem vyhrocenější, než jsem čekal. A co mě docela i dost mrzí, je, že u nás prostě golmani nezískávají čistý konta a vždycky je to po nějakým kiksu, jo. S tím Norskem to tam prostě zachrápala obrana, prostě nechala volného hráče před bránou. Mezitím, co druhej byl u tyčky, takže Vejmelka samozřejmě správně kryl tyčku, ale jako přesunout se na to, že vy máte doslova před sebou pak volného hráče, který dostane přihrávku, z první vám to tam klepne. Doslova jenom klepne, tak jako s tím se nedá jako nic moc dělat, no. To bylo prostě obrany a tak to zůstává. Na druhou stranu, aspoň mi to trefilo, jak jste mohli vidět pak na mém storečku na Instagramu, když jsem u Lelka typoval výsledek, jak jsem si odtipnul 4-1, protože jsem si říkal, že je to takový docela relevantní, Norové nejsou jako už úplně nejslabší celek. A klasicky, hlavně i klasicky tyhle ty slabší celky, výhradně co dělají takhle v zápasech, je čistá betonáda, čehož jsme se nakonec dočkali i tady. A počítal jsem s tím, že zase naši chlapci udělají nějakou tu absolutní blbinu v obraném pásmu, což se nakonec stalo, takže výsledek jsem krásně odjel. Ale jinak doufám, že dneska proti Američanům bude chytat Langhammer, abych pravdu řekl. Vejmelku mám rád, chytá velmi dobře, nebo chytá dosti obstojně, úplně velmi dobře. Jemu to samozřejmě kazí ten zápas proti Švédům, ale jinak za mě chytal jako velmi, velmi dobře a ani proti těm Švédům jako více jak polovina těch gólů nebyla jeho, tam byl jeho snad jenom jeden. Tak bych jako stejně dal prostor Langhammerovi, protože ten se přípravě ukázal ve skvělém světle, chytal grandiózně a já už jenom za tenhle ten výkon bych mu prostě tu další šanci dal. I pak proti Švédům ve finále, když vystřídal Vejmelku, dostal jeden gol, který byl takový small name, měl to neskutečnou slonu, ale jinak pochytal krásně. Je v té bráně hodně jistý, přijde mi, že si věří, ví, co má dělat a právě proto bych mu tu dal. A já vím, jsou to Američani, ale sakra, tenhle ten hráč to potřebuje taky. Já teda, abych pravdu řekl, tak jsem o Langhammerovi do přípravy nebo do švédských her ani nevěděl. Ale myslím si, že by mu právě i takovéhle angažmá, kde by dostal více prostoru, tak by mu mohla právě pomoct k lepšímu angažmá, třeba by se případně dostal do NHL. Jestli teda má nějaký kontrakt v NHL nebo je draftován, to nevím. Pokud ano, klidně mi to napište do komentářů, já budu rád, protože hej, mně se výkon tohle z toho brankáře líbí a myslím, že by mohl mít i docela slušný úspěch. Přeci jenom i takhle dobré angažmá na MS, pokud si dobře pamatuju, tak pomohlo i Francouzovi, který se díky tomu dostal do KHL a později se dostal i do NHL. By the way, Francouz je rodák jako já z Plzně, takže
tím mi to dělá neskutečnou radost, protože Francík je za mě fakt jako jeden z nejlepších brankářů, který máme. Bohužel ho teďka nemáme na MS, protože je v playoff, kde tak nějak řekněme, kde je záda Darcym Kemprovi. Ale hej, nebudu to tady zdržovat, zase jsem se seknul v blbý přestávce, 18-10 na střely, stále vedeme pouze 1-0 po brzkém gólu. Já doufám, že se nám podaří ještě pojistit, případně my, že naši svatyni zvládneme udržet takhle ještě na hostující půdě. Teďka ve druhé třetině jsme už docela jako dostali menší prověření 6 střelami. V první třetině, pokud si dobře pamatuju, tak na nás byly v úvozovkách pouhé 4. Tak tohle byl fenomenální zákrok, ty krásu, tak tohle to byla taková ta zaspávačka typu našeho nároďáku. Tohle to byl krásnej save. Sice hele, nebudu lhát. Nebylo to úplně ideálně trefený, ale ten přesun tam je. I když ne, dobře, bylo to líp trefený, než jsem si myslel, protože já myslel, to letělo víc k pravý tyčce a naopak, ono to bylo docela k té levé, ještě tak do nízkého bodu, takže na přesun docela náročné. Ale krásnej zákrok, ty, krásný zákrok. To je hezká fotečka tohle. Ještě Palmieri, krásně na jednom koleni. Při one timeru samozřejmě, protože se do toho snažíte opřít pokud možno celou váhou těla, aby ta síla měla co největší možnou razanci. Krásně si náš brankář našel kotouč, krásně nasměroval lapačku. Teďka jsem se bál, že bude ještě možná dorážka. Trošičku jsem chtěl udělat tohle, nebudu lhát, ale jsem rád, že jsem to nakonec neudělal a Panarina jsme vychytali tuším už po čtvrté dnešním duelu. Ale co už. Jinak i pravda, co musím říct, je, že jsem koukal na možný zákrok celého MS, který by nakonec patřil tuším Huskovi ze Slovenska, nebo alespoň já bych mohl dal buď to Huskovi, a nebo právě brankáři Kazachstánu proti Kanadě, kde byl nádherný přesun s glove savem, to je krásný, když možná bych to fakt dal tomu Huskovi. Protože ten tam doslova lítal z brankoviště doleva doprava a pak skočil doprava, nádherně vychytal. Ale právě jsem viděl právě na TikToku tenhle ten zákrok, protože zápasy neviděl, což jako jo, moje chyba, ale hele, ono odsledovat si úplně všechny zápasy. Já jsem jako dostal docela dobře zasunuto do brány, nebudu lhát. Jsem rád, že nepřišla nějaká dorážka, protože bych se vůbec nedělal, kdyby rozhodčí to tady ještě ve finále uznali, ačkoliv si myslím, že tady bylo jasné goal interference. Ale jasné dovolené branění brankáři pro sledující neznalé angličtiny. Ale právě tam byl jeden komentář a zase nechci být hnusný, jo, jako říkám to předem, jo, Slováky respektuju, mám prostě Slováky rád, víte, jako někteří z vás fanoušků jste Slováci a docela pravidelně si s vámi na Instagramu píšu. Teďka byl Palmieri zase docela, no relativně v šanci, ačkoliv tam jsem měl tu tyčku přikrytou, tam neměl kam střílet. Dobrý, skvělá obraná práce, hele, tady to neberu za zlý, já vím, že tohle to byl nedovolený bránění, ale nemám to úplně za zlý, protože by se pravděpodobně hráč dostal k dorážce, takže, hele, Brandne. Nebo prostě Gallagher. Jako za mě v pohodě, za mě úplně v pohodě. Trouba na nás vystřelil, náš starý známý z NHL 21. Pro ty z vás, kdo neviděli, doporučuji si vám tu sérii zkouknout, protože to, co nám tam Trouba dělal za naschvály v bráně, včetně vlastňáků, přihrávek, který nám potom zatápěli, případně úplně kazili zápasy, rozhodně doporučuji se podívat, jako myslím si, že právě i díky Troubovi moje popularita neskutečně stoupla, protože jsem životně neviděl, že by nám někdo dělal takovýhle vořešprut. A hele, 4-4, super bomba, nezlobím se, dobře pro nás, alespoň nebudeme v takovém hrozném presu, ačkoliv hra bude pravděpodobně stejně rychlejší, tak i když Scheifele. Tečka, já jsem si říkal, asi náhodou tam nepropasíruje nějakým způsobem ten kotouč. Jako šestý má zatím vlastně docela štěstí, protože pokud bym zazvonila mu tyčka jednou nebo dvakrát. Ale abych se vrátil k tomu komentáři, protože já dneska nejsem schopný nic pořádně doříct a je mi stalo ze sebe zlé.
tak tam jeden ze slovenských bratrů psal, že Slováci mají nejlepší brankáře na světě. Což jako buďme realisté, ale není to pravda, jako promiň, jako fakt není to pravda. Není to pravda ani náhodou, protože když se podíváme jenom na obsazení slovenských brankářů v NHL, já vyjmenuju dva. To je Halák a Huska. Huska, pokud vím, je na farmě. Nebo ne, počkat, Huska vlastně není vůbec, myslím, na MS. Že se tam vůbec nedostal nakonec. Protože on vlastně dělá záskok na teďka na playoff. Scheifele se nakonec dočkal. Scheifele to tam vlastně nakonec krásně dorval. Krásný levý růžek, perfektní střela, tady Igor neměl šanci, by the way, teďka jsem viděl, že Igor vůbec nevypadá jako Igor. Ksichtě vidět, že na ty golmany jako fakt docela drbou, ačkoliv myslím si, že po tom, jak se předvádí tenhle ten rok, by si mohli dát trošičku více záležet na jeho obličeji v příštím ročníku. Každopádně nádherná střela, která krásně obtočila celé brankoviště, nebo celou brankou konstrukci, stále 4-4. Okay. Wow, teď jsem se bál, že nás kotouč přeletí a skončí za náma. A dobrý, jak to jsem se možná přeletí. Tak jako jediný brankáři, o kterých vím, je Huska a Halák. Halák, myslím si, že dělá dvojku, možná trojku ve Vancouveru, pokud se nepletu. Wow, další krásný zákrok. Tady možná asi nebyl úplně třeba, ale jsem rád, že jsme si do kotouče šáhli. Ale nikdy jako nedělá nikdo jedničku. Jako ano, když se podíváme na českou stranu, neříkám, že máme lepší brankáře, to jako... Ačkoliv si myslím, jako, že ve finále asi jo, tak... Jako, zase nebude to možná o takovej moc velký kus. Ale u nás máme alespoň jednu jedničku, a to Vejmelku v Arizoně. Ano, někdo se může říct, že to pochcená Arizona, jasně. Na druhou stranu pořád je to NHL, jako sorry, pořád je to NHL a on dělá jedničku a tím právě, že hraje spíš za tu pochcanou Arizonu, tak pořád se dostává proti perfektním hráčům typu Ovečkin, Matthews, McDavid, jo, Huberdeau a tak dále, jo, prostě velký hokejový jména, spousta kvalitních hráčů. Takže tak, no. A pak máme Francouze, který je v podstatě tak nějak podobně s Darcy Kemperem, mi přijde jakoby, že výkonnostně jsou fakt jako na podobných úrovních. S tím, že Francouz teďka rok a půl nechytal, takže se pomalinku vrací, dostal teďka i nějakou tu možnost playoff si zachytat, vůbec to nebylo špatný. Z jeho strany měl tuším hádám dohromady přes 90%, něco málo přes 90%, což je takový OK, takový průměr. Ale furt jako fajn. A pak máme Dostyho, který dělá tuším dvoječku, troječku v Anaheimu. Máme Rittiga, který teda jako chytá pěkný prdlajs, no, ten dělá v Nashvilleu dvojku tuším. Mrázka, který je momentálně v Torontu, ačkoliv už je teda na listu pro trade, tak uvidíme, kdo po něm nakonec sáhne. Wow! Ty kráso, skvělej zákrok Igora. Wow, tak Igor ještě víceméně drží stále zápas na rozsah v podstatě. A jo, pak máme ještě samozřejmě Vladaře v bráně, který je momentálně v Calgary. No a jo, to je možná tak nějak všechno, co mě teďka napadá. Možná, že ještě někoho tam máme, ale jo, prostě vyjmenoval jsem teďka těch golmanů docela hodně a je to alespoň trojnásobek toho, co vím u slovenských. No, říkám, nechci tím někoho urazit, nikoho naštvat, jenom, že prostě, jo, asi čistý fanouškovský zápal, ale prostě v realitě to není. Jo, a když se podíváme na další bod, kde jako bychom i mohli říct, jako že tak Slováci mají aspoň nejlepší brankářskou školu, ale prostě nevyjde to u každýho. Další ne. Jo, hele, za mě nejlepší brankářskou školu má buď to Kanada, a nebo Rusko. Reálně nevím která, protože Rusko je taková víc old school, jde více do gymnastiky, což jako hodně brankářů docela umí nakonec prodat. Jo, podívejme se na ruský brankáře, který jsou prostě i v top tieru a jsou v NHL. Jo, Vasilevský, pravděpodobně nejlepší golman současnosti. Varlamov. Další jednička, tomu kryje záda Sorokin, velmi, velmi, velmi nadějný brankář, který pravděpodobně bude
bude jedničkou. Jo, tak tež to je, jsou oba dva v Islanders. Sorokin je za mě fenomenální gólman, který má jako fakt před sebou velkou budoucnost. A případně ještě Amerika má samozřejmě dobrou brankářskou školu. A další, jinak další ruský brankář. Šesterkin, jasná jednička. Jo, ten skvělý gólman této sezóny, come on, já už jsem začínal doufat to čistý konto a takovýhle úplně na hovno vodra, se kterým jsem nemohl nic dělat. Tady obrana zachrápala, nechala pana Renovi strašně moc velký prostor. Já jsem neměl šanci, já jsem se ještě ani nezastavil ze střely a pan Ren už dorážel. Tady ani nevím, jako jestli byla nějaká možnost to víc chytnout. Tady si myslím, že i kdybych se náhodou roztáhl dozadu, tak stejně bych jako jen tak nezasáhl. Škoda toho gólu. Škoda. Škoda, škoda. Jo, a jinak ještě další ruský brankář. Bobrovský, další jednička týmu, jo. Už máme prostě, máme Vasilevský, Bobrovský, Varlamov, Šesterkin, jo. Čtyři jedničky. Momentálně, který jako se teďka vybavuju. Čtyři jedničky týmu. To je jako, jo, myslím si, že Kanada na tom bude možná podobně, jo. A Míci asi taky. I když u Američanů se mi teďka líbí Jake Oettinger, a teda myslím, že to je Američan. Jestli je to Kanaďan, je to možný, jako to bude asi brankář, kterýho budu v budoucnosti sakra hodně pozorovat, protože teďka minimálně v playoff se neskutečně předvedl. Měl úplně fenomenální výsledky, skvěle chytal, fakt jako držel naděje Dallasu, seč mu síly stačily. Ten poslední duel měl prostě takový kvanta zákroků, prostě. A několik úplně úžasných, sice ten gol, který nakonec pustil, byl docela jako prd, ale zase na druhou stranu, když se podíváte na ten zápas a on vychytal tři jasný góly. To, že pak pustil prostě jeden blbej, sorry, jako furt prostě měl dva vychytaný góly navíc. V průměru na střely, tuším na něj bylo 43 nebo 45 střel, to byl průměr za ty duely, to je neskutečný. To je prostě střelná nálož jak řemen. Ne, prostě 45 potenciálních gólů do vaší sítě. A on měl tuším úspěšnost nějakých 96%, nebo skoro 96%. Já myslím 95,7, 95,6. Jako wow, je to mladý gólman prostě. Mladý gólman, který je mladší než já a prostě takovýhle výsledek tam dělal. Sám i Merksterem z něho byl úplně nadšený a údajně mu i při finálním loučení řekl, že i byl neskutečný, že je prostě budoucnost, že je skvělej. Tohle se, když vám řekne prostě takhle skvělej gólman, kupříklad rukové Merkström. Merkström je výborný gólman, který jako v podstatě který v podstatě hodně, hodně těží ze svojí vejšky. Wow. Brandné, do prdele. Já prostě si budu permanentně plíst jeho jméno, mě mrdne, já už jsem fakt mimo, já jak jsem teďka nehrál ty NHLka před tak asi měsíc, jsem z toho váj, ale rozhodně jako Brandon, další skvělá trefa, ta ještě lepší jak ta první. Tady ty krás, skoro nechytatelný pro Šesterkina, skvělá práce. A jako, jak říkám prostě, bomba, jako výborný výsledek, krásně. A další, a třeba i když se podíváme na Blues, jo, dneska budeme prostě rozebírat golmany, hodně golmany. Když se podíváme na Blues, tak Binnington v základní sezóně nic moc extra. Playoff? Jemu zase přeskočil, on zase přepnul. On mi zase prostě připomíná playoff, tuším 4 roky zpátky, kdy on doslova Bluesmany na svých zádech dotáhl až k samotnému Stanley Cupu. On co teďka chytal? Prostě ta procentuální úspěšnost. Teďka je bohužel teda zraněný, jako díky Kádrymu, protože Kádry je prostě hovado, on prostě musí v jakýmkoliv playoff prostě někoho sundat a pokud možno klíčovýho hráče, vždycky, wow, pěkný dvou zákrok. Wow, další zákrok pro nás, teďka bude ještě další odchytila, jo, je tam. Teďka jako kdyby vyjeli rovnou, tak jsem možná ještě měl asistenci, střel ho tam? No, tak ne, doufal jsem v asistenci. Nebude nic, ale každopádně vyhráli jsme, zbývá 20 vteřin do konce, bohužel teda škoda toho čistého konta, kde nás obrana nechala tak trošičku na holičkách, pan Renu si tam hezky dorážel. A je to tam, 4-1, Cole Caulfield nakonec alespoň si připisuje svůj bodík, tuším, že jediný bodík dnešního duelu.
krásně na volného místečka. A doufám, že bychom dneska mohli mít i vyšší úspěšnost než 95%. Máme úkol, že mám pustit maximálně 2 góly za utkání, což jako vypadá to, že bychom jim mohli podržet. Jako ty maximálně 2 góly určitě, ale hlavně už je nenechte vystřelit! War save, a jaká zase špatná přihrávka, hej chlapci, jako proč mi tohle to děláte? Oh, ty kráso, come on! Come on! Don't do this to me, man! Don't do this to me! Kámo, tak tohle to bylo masakr, ale hej, teďka jsem zase cítil dobře po dlouhé době v té bráně, asi jsem si potřeboval trošičku odpočinout. Teďka tam byla spousta krásných zákroků. Jasně, že oni neukážou můj zákrok, ale ukážou, jak jsem dostal to, ten jediný gól. A tohle byla hrozná škoda, to mě hrozně mrzí. A jo. Vítězný gól. Ne, to nebyl vlastně vítězný gól, to byl na 3-1. My jsme třetí hvězda zápasu, 96,5% úspěšnosti, krásně. Jo, poslední zákrok, ten byl teda... Nebyl teda jako fakt lahodnej, druhá hvězda, Mark Scheifele, 1+1, skoro 2+1, ale na skoro se samozřejmě nehraje. No je to no, ale jak říkám, toho Benningtona je mi jako sakramenský líto, protože ten se zase přepnul do playoff modu a chytá neskutečně. A já se nechytám, jako on prostě, to je prostě golman čistě na playoff, to... On si fakt takhle tu reputaci vybuduje, že jakmile se dostane do playoff, tak mu prostě přeskočí. Tak mu jebne. Mike Smith, první kolo, taky prostě úplně. Úspěšnost jak řemen, dvě čistý konta proti Los Angeles. Teďka jo, třeba ten první duel proti Calgary, kolik padlo? 11 gólů tuším. Hrozná darda. Hrozná darda. Každopádně máme další výhru, já bych byl docela i rád, kdyby se nám boostnul rank, protože já myslím, že náš odkaz vůbec neroste. No, náš odkaz vůbec neroste. Co nás čeká vůbec dalšího? Jak jsme na tom s tréninkem? Trénink 0 a máme 2 mega, já nevím, kolik jsem si chtěl naspořit, že jsem chtěl něco, já myslím, že chci vlastně koupit to auto. Já chci vlastně koupit ten elektromobil, protože žijeme eco-friendly. Máme taky na to hezký plat. Rád vidím, že se vracíš na správnou cestu, chci vidět, jak na tomhle výkonu stavíš dál. Je fajn, že hraju líp z toho neustálého červeného světla za zády, jsem už měl spálený krk. Kámo, co to je, jsme nebyli hrozný. Nespokoj se s jedním dobrým výkonem, jen tak dál, zatím naschle trenér. Já jsem měl 2 duely, kde jsem v řadě pustil po jednom gólu a trenér mi pak říkal, že jsem tak špatný, že bych nechytil ani Blažovi balón. Tak jsem si jako říkal, tak come on. A jak Montreal tady nevypadá úplně špatně, jako co si budem. Pittsburgh. Koukneme se schválně ještě na celkové tabulky, protože mě docela hodně zajímají. Jak si stojíme proti ostatním golmanům. Ale jako já bych fakt rád získal tu vezinu. Aspoň jednou. Na záznam bych tu vezinu fakt sakramensky rád získal. Ale přijde mi, že tady je to fakt jako čistě na viny. No. Demko první, Hellebuck, Anderson, Brosso, Jerry, Desmit, Hardy. OK, hele, stoupáme v rancích, když se podíváme, tak prostě golmani nad náma mají znatelně více duelů. Jasně, hele, Desmit má jenom o jeden víc. Na druhou stranu jsme na tom líp jak on. Jo, se vším. On má teda víc zákroků než mě, docela znatelně, ale... Hej, Jerry má prostě o 6 duelů nad náma, hraje v Oilers, WTF. Tohleto si myslím, že by Penguins jen tak nedovolili, aby jim prostě odešel Jerry, prostě. Ani náhodou, jeden z jejich top, jo, Desmit, další prostě, jo, to jsou Penguins golmani, kdo teďka chytá sakra za Penguins. Fakt mě teďka zajímá, kdo chytá za Penguins. Jestli tady je... Jako jasně, Pittsburgh je schopný se zbavit svých golmanů DiPietro, jo? OK. A jako pěkná úspěšnost na to, kolik mám, ale zase jako ty výhry nic moc, no, ale úspěšnost nádherná. Takže pravděpodobně jako chytá skvěle, jenom prostě jeho tým nedává góly, no. A nebo je na něj prostě tu nastřel. Každopádně, dámy a pánové, tohle bude konec dnešního videa. Já doufám, že se vám líbilo, v případě a nezapomeňte zadat like, po případě odběr. Dole v popisku máte odkaz na mé sociální sítě, jak mě nezapomeňte sledovat a uvidíme se teda zase příště. Tudíž zdarec!